Matematika a informatika jsou všude kolem nás. V lékařských přístrojích, mobilních telefonech i autech. Abychom je mohli plně využít, musíme dobře rozumět jejím zákonitostem. Vyvíjíme metody pro analýzu velkých dat, třeba obrazu nebo zvuku. Tyto metody jsou součástí budoucí umělé inteligence. Naše modely popisují proudění kapalin, ohřívání těles, vývoj počasí nebo chování biologických společenství a kapitálových trhů. Vyvíjíme nové algoritmy pro velmi složité úlohy a posouváme hranice použitelnosti počítačů. To má význam například pro šifrování komunikace na internetu nebo pro elektronické bankovnictví. Akademie věd České republiky. Špičkový výzkum ve veřejném zájmu.